Recenze řady Galaxy S23, první část. Jako první přichází letos na řadu opět ten základ před Ultrou. Podíváme se na Galaxy S23 a omezeně na plusko. A pobavíme se o tom, co se změnilo, jak moc se to změnilo a jestli to všechno dává pádné argumenty ke koupi. A bude to trochu netradiční recenze strukturou i obsahem. Ale náš sponzor má pochopení. Tak snad vy taky. Peak Design Everyday Backpack je cenami ověnčený batoh. Dělá se v různých barvách v 15, 20 i 30 litrové verzi a nabídne bezkonkurenční přístup k obsahu, rozšířitelnost a ochranu. Je tu spousta kapes a přístupů dovnitř ze všech stran. Nechybí odolné zipy a přesky nebo vnitřní přihrádky, které si můžete přeskládat přesně podle sebe. A všechno je to ve stylovém batohu. Odkaz na tyhle batohy najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem, tak se mrkněte. Je velice snadné Galaxy S23 popsat. Je to loňská S22 s daleko lepším procesorem. Hotovo, to říká vše. Jenomže ten procesor toho ovlivní u telefonu sakra hodně. Takže je o čem se bavit, byť ne v tom tradičním smyslu našich recenzí. Jo a pokud vyloženě neřeknu jinak, tak všechno, co uslyšíte, platí také pro S23+. Takže rovný displej je stejný, žádné LTPO, pořád klesá na 48 Hz. Jen ho Samsung zase maličko pošteloval, aby měl lepší pozorovací úhly a vyšší jas. Letos mají všechny modely S23 1750 nitů, což mělo loni jen Plus a Ultra. Ano, to znamená, že tyhle dva mobily mají ještě míň nového. Výborné stereo reproduktory jsou letos trochu basovější a poznáte rozdíl, ale pořád by mohly být hlasitější. Haptická odezva pořád není tak dobrá jako v S21. Vibrace jsou slabší jako loni, ale jsou o něco detailnější. Je to vítané zlepšení, ale drtivá většina vlajek je někde jinde. Nabíjení je opět jako loni. 25 W drátem, 15 W bezdrátem, jen 4,5 W reverzním bezdrátem. Plusko má pořád 45 W drátem. Konektivita stejná. DeX stejný. Software One UI 5.1 je vesměs stejné jako 5.0, které máte už na svém Samsungu. Ale Galaxy S23 má jako první trik z iOS, kdy vyřízne subjekt z fotky. Není to magicky přesné jako u Apple, ale snad tohle začne dělat více značek. Je to super. Dále podpora. Pořád také super. 4 roky verzí systému a 5 let bezpečnostních záplat. Konstrukce. Jako loni. Telefon působí v ruce úplně stejně a je skoro na milimetr stejně velký. Rozdíl není žádný, pocitově. Na pohled ale zmizel modul fotoaparátu. Teď objektivy vystupují samostatně ve stylu ultry. Tohle bude subjektivní, je to vzhled, ale já tuhle změnu nevítám. Rohový modul z kovu plynule navazující na rám dával Galaxy charakter. Mám rád minimalismus, ale všeho moc škodí. Tohle je placka obrana o jakýkoliv šarm nebo nápad. Podle mě. Mimochodem, voděodolnost IP68 je stejná. V základu je stále 8 GB RAM a 128 GB uložiště. Přičemž nový rychlý typ UFS 4.0 dostanete až u 256 GB verze menšího modelu. Ultrazvuková čtečka otisku prstů je nakonec pořád stejná. Vivo má už druhou generací tu obří čtečku, která nabízí nové funkce i daleko větší pohodlí. Spekulovalo se, že tu dostane i S23, ale nic z toho. Tady je pořád malá jako v S22, S21, S20 a S10. To znamená, že je furt lepší než optické, když ji Samsung v minulosti zrychlil, ale je stejná. Qualcomm už má tu novou generaci obří čtečky 3 roky a Samsung dělá, jak kdyby nebyla. Byť byl kdysi první, kdo nasadil první generaci. OK, Michale, tak co se kurňa pořádně změnilo? No, to už můžete vědět, pokud mě sledujete na Instagramu a Twitteru. Pro zákulisní informace a předběžné dojmy z testování mě sledujte. Michal Schreier. Teď tam budu pumpovat zase Ultru. Nicméně, ten procesor. Letos máme v Evropě konečně taky Snapdragon a nová verze 8 Gen 2 je tak pro nás pořádný skok. Výkon je mnohem vyšší a udržitelný na vyšší úrovni po delší dobu. Ideální na hraní. Samsung dokonce přidal v Game Boosteru funkci, kdy telefon obejde nabíjení baterie, když je zapojen při hraní do zástrčky, jako to umí už dlouho Xperia nebo Asus. Nicméně, hrubý výkon ve hrách není to hlavní, byť je brutální. Hlavně u Samsungu, který dostává exkluzivně z továren TSMC přetaktovanou verzi procesoru s trochu vyšším taktem, než najdete jinde. Hlavní jsou praktická využití nového čipu jinde. Telefony Galaxy S23 jsou hned od vydání plynulejší, než byly loni S22. Je super, jak skvěle telefony běží a animace jsou vylepšené. Nejsou ale tak rychlé a prostě
Vlajkové Xiaomi, Oppo, OnePlus a podobně působí plynuleji a rychleji, což mi potvrdili na sockách všichni z vás, kteří mají zkušenosti. Což jsem nečekal, ale je to fakt jen animacemi. S23 je nesmírně rychlý a plynulý telefon, ale nepopsal bych ho jako snappy. Tohle je v angličtině super označení. Ostatní jsou snappy. Samsung je tak lážo, plážo, hladce plynulý. Avšak to je pokrok 1. Pokrok 2 je zahřívání. Galaxy S23 má odpařovací komoru jako větší sourozenci. Logicky menší, ale je tu. A procesor tolik netopí jako Exynos a Snapdragon 8 Gen 1, sdílen Samsungu loni. Výsledkem je pohodlnější hraní a pouze jemné zahřátí po, dejme tomu, 5 minutách 4K natáčení. Menší model má ale zlepšení chlazení 1,3x. Plusko má skoro 3x lepší chlazení. A tam to jde sakra znát. U něj musíte prostě fakt delší dobu pařit náročnější hry, abyste topení pořádně cítili. Pokrok 3 je výdrž. A to je pro menší model nejdůležitější věc. Řekl bych, že tohle může být jediný pádný argument, proč přejít i z loňské generace. Baterka je o 200 mAh větší u obou modelů. A podle mých zkušeností je výdrž tak o třetinu lepší. Což zní úžasně. Než si vzpomenete, jak špatná byla pro mě výdrž S22. Loni jsem viděl většinou 4 hodiny zapnutého displeje, jednou 4 hodiny a 50 minut v hodně lehký den, někdy dokonce 3,5 hodin. S23 vydržela většinou 5 až 5,5 hodin. Výdrž tedy není úžasná jako v případě menšího Zenfone 9, ale je dostatečná a výrazně lepší. Takhle by to šlo. Plusko je logicky ještě lepší. Tam jsem dával 6,5 hodin a více. Mimochodem, standby spotřeba, když telefon leží jen tak zhasnutý na stole nebo v kapse, je minimální. Za noc 4%, max pro mě. No a foťáky jsou hardwareově úplně stejné jako loni, ale novější procesor a software udělají jako každý rok rozdíl. U všech foťáků je trochu vyšší kontrast, o něco lepší dynamický rozsah, méně šumu a krapet více detailů. Ostření je přesnější, ale pořád nemůžete jít extra blízko. A fotky obecně jsou pořád samsungovské, takže silně saturované a občas až moc světlé, když jsou příliš vytáhnuté stíny. Styl fotek se nezměnil, ale kvalita je obecně většinou za všech podmínek o něco vyšší, což bych od nové generace vlajky taky čekal. U nočního režimu se pak méně doostřuje softwarem, takže vypadá fotka přirozeněji. Cením. Dynamický rozsah je opět zlepšen, ale hlavně cením, že je noční režim daleko rychlejší. Většinou zabere sekundu či dvě, prostě paráda. Co se bohužel nezlepšilo, je shutter lag. Reakce na spoušť není rychlá. Z 20 zmáčknutí mám 10 fotek, ale to není podstatné. Pohybující se objekty budou ale pořád rozmazané. To je podstatné. Tohle se dá trochu napravit, když stáhnete aplikaci Camera Assistant z Galaxy Store. Tam je možnost zrychlit závěrku. Na úkor kvality. Potom je lag skoro úplně pryč, ale kvalita občas pokulhává a někdy to stejně nefunguje. A přepínat se pořád v aplikaci před focením je případně oprus. A není to řešení. A hlavně, ostatní shutter lag nemají. Tak proč je tady? Xiaomi 13 Pro s jednopalcovým 50-megapixelovým foťákem ho nemá. Xiaomi 12T Pro s 200-megapixelovým senzorem ho nemá. Vivo, Pixel, iPhone, OnePlus. Samsung tohle prostě měl vyřešit. A ne, burst režim to taky zcela neřeší. Pak dostanete hodně fotek, ale objekty pořád nejsou tak ostré, jako prostým zmáčknutím spouště u konkurence. Otestováno mnou i dalšími. Dále širokouhlý snímač stále nemá ostření a není tu makro. A jelikož je opět o něco lepší digitální zoom, tak Shiro je teď nejhorší foťák tady. Ale pořád je obecně hodně dobrý. Mimochodem, Shiro i ten trojnásobný optický zoom mají ty lepší vlastnosti, jak jsem říkal. Větší vylepšení najdete až u desetinásobného digitálního zoomu. Mezi trojnásobným a desetinásobným přiblížením nejsou fotky moc hezké, ale na desetinásobném zoomu se zapne ten magický algoritmus Samsungu a pak až do třicetinásobného zoomu uvidíte hodně hezké mezigenerační zlepšení. Video je letos detailnější, dynamický rozsah o něco lepší a díky softwaru je stabilizace lepší opět u všech foťáků. Není to iPhone, ale zase jsme blíž. Zoom je během natáčení plynulejší, ale kvalita pořád nic moc. 8K vypadá daleko lépe a je nyní ve 30 fps. Potěší také fakt, že stabilizační režim funguje nyní v Ultra HD rozlišení. Sice není tak stabilní jako v případě Ultry a její nové optické stabilizace, ale je detailnější. To samé platí o portrétním videu. Není to iPhone ani Ultra, ale to video je pořád nyní ve 4K a vypadá fakt dobře.
Jsou tu i fan hrátky s ořezem a barvami, ale framerate je u toho šajta. Jo a zvuk u videa je velice dobrý. Celá nová přední 12 megapixelová kamera je velký upgrade. Ve videu pořád nemá na iPhone, ale přiblížila se. Ta lepší elektronická stabilizace potěší a ostření je spolehlivější. Hlavně za horšího světla se video zlepšilo. To samé platí pro fotky. S nočním režimem jsou daleko čistší a detailnější. Plus jsou barva pleti a detaily ve tváři lákavější. Celkově je přední kamera super zlepšení, které bylo po letech nutné. Nemá cenu hádat se o objektivní kvalitě Galaxy S23. To platí pro všechny tři modely řady. Tohle jsou pořád ty pravé, drahé top vlajky, které bych si koupil já. To ale neznamená, že ode mě nedostane Samsung za uši za to samé, co dělá pravidelně Apple nebo Sony. Jsou to prostě jen opravené S22, které neměly být v první řadě tak špatné. To ale nic nemění na tom, že Galaxy S23 je výborná vlajka. Pokud přecházíte z jiné značky, nebo pokud poprvé přecházíte z levnějších telefonů, nebo pokud máte Galaxy S20 a starší. Jen bacha, výkupy Samsungu i u vlastních vlajek jsou letos nižší. Nedostanete za rok starý model tolik, co dříve. Navíc bonus je nyní 3000. Ale dostanete furt body v aplikaci Samsung na přísluško. To je fajn. A telefony jsou dražší. Galaxy S23 stojí ve verzi 8/128 GB letos 23 499 korun. 256 GB stojí 25 000. To je 949 a 1009 eur. Plusko. To je ve verzi 8/256 GB za 29 999 korun a 512 GB za 33 000, tedy 1199 a 1219 eur. Plusko podle mě letos nedává moc smysl. To bych si radši koupil ve výprodeji daleko levnější S22 Ultra. Na rovinu. Nebo si připlatil za letošní Ultra. A pokud se bojíte, že letos bude poslední ročník Pluska, jelikož podle spekulací příští rok už nebude, tak počkejte na lepší akci. Podle mě zaručeně bude. Ale nyní ta akce do 16. února, kdy máte vyšší paměťové verze za cenu nižších, je taky fajn. Samsungy totiž typicky žerou hrozně moc úložiště. Už jen z výroby v čisté instalaci zabírá systém S23 ve 256GB verzi skoro 40 GB. Ale někteří mají až 60 GB. Liší se to podle trhu, jak projdete úvodním nastavením velikosti paměti, je to už delší dobu u všech Samsungů a nikdo přesně neví, proč Samsung tolik úložiště bere hned z výroby, když ani funkce Seamless Update pro rychlejší aktualizace tu stále není. Samsung pro mě neměl vysvětlení a jejich ofiko podpora řekla, že to je divný, ať zkusím tovární nastavení. Celkem zajímavá problematika, kterou jsme řešili dost na Twitteru i Instagramu. Celkově vzato máme před sebou Galaxy S22, která má mnohem vyšší výkon, běží daleko lépe už během vydání, má o něco lepší foťáky a daleko lepší výdrž baterie. Pokud máte S10, S20 nebo pokud vás možná vyloženě zlobí S21 nebo i Galaxy S22, protože ta baterka s Exynosem byla fakt otřesná, tohle bude hezké zlepšení. Galaxy S23 je zkrátka úžasná vlajka. Rozhodně si vedle ní základní iPhone 14 už ani neškrtne. Jako vždycky si musíte určit sami, jestli se vám přechod vyplatí. Někomu ano, jinému ne. Nejde ale říct, že se Galaxy S23 obecně nevyplatí, jak jsem občas od vás slyšel. Říkám, kdybych já přecházel z OnePlus Nord 2 na vlajku nebo z Galaxy S10e a peníze neřeším, tak jsou menší S23 a S23 Ultra to první, na co se koukám. Každý to má jinak, ale objektivně tu máme zase jednou parádní Samsung vlajky, které jsou kujevsky podobné loňsku.